velký dům, jak kolem něho pojedeme. Víte? To je velký? Ano. Tak to je vaše. Ježišmarja, to je štěstí. A tady na druhé straně? No, s týma obchodama? Ne. Jestli mu něco chcete, řekněte to mně. Dvakrát obědové menu. A další kafe. Já kafe ne. Ještě asi mluvíc. To je také moje? Samozřejmě. Je součást tohoto bloku a celý ten hotel k tomu patří. Nebo víte co? Přineste nám celou konvenci. Přines to a nevytávej se. Jde na kontrolu. Cože? Jdem na kontrolu. Tak počkejte, já si vezmu pod kábli. Počkejte. Pracuji tady už 25 let. No, 25 roku. Dívej se, co tady mají za bordel. Prachu šli, neuklízený. Jak to říkáte, tak vy dál něco. Já to říkám, doba není, ale jsou jaké, jak jste tam nepapravili. Masérka! Kurva je to! Však já ji uznám. A věříte v Boha? No, když vám to v noci pomůže usnout, klidně nad tím takhle uvažujte. No fakt Oliša, to je fakt plinč. Rekája! Co takové? Získali jsme nějaký Morelovy účetní knihy. Já nevím, já už se s tebe potím, člověče, nařídí, to je tržní nebo účetní, to je... Protože já jsem milionář. Já jsem milionář! Ahoj, já tě znám! Pojď, napijem se, já si panáka, pojď! Zvedni se s tím! Nemáme rychlost! Že se nezastaví, nebo? Tak zvedni to! Chlapi, berte ho! Zapni to, daj mi to je. Radost! Rychlo je, rychlo je! No, pojďte za to, je to. Na 120, je na 120, běž! Na 120. Dobrou šmejde! Hojši! 80! 90, 100, 120, hoši! Máme je za prdelí! 90, 120 říkám, 30, co ti říkám já. Já jsem jenom překvapený. Ne, bych nějak nevěřil, já jsem vždycky věřil. Ale tož někdy... Ne, že bych pochyboval, ale u nás, že u člověka, člověk je kolikrát překvapený, když najednou zvidí, že ta pravda nějak existuje. Však nehoří. Toto všechno je moje! Já si tě najdu! Jsem v Praze! Jsem v televizi!